Tohle máme nádherné fialové brambory, takzvané anglicky řečeno truffle potatoes. Používáme pouze tuk, takže máslo, trošičku vody, nedáváme mléčný produkt, protože by se to pak by to hezky zesvětlalo, bylo by to šedé a nebylo by to takhle krásně fialové. Tak a tady vidíte, že není čas ani na pořádný úvod, takže teďka vás tímto vítám, jo, v téhleté další kapitole úžasného vaření tady u nás přímo v kuchyni, takzvaný show Davida Valíčka. Takže jdeme dál. Tady máme nádherné lanýžové brambory, děláme krásné nočky, tak ať to trošku vypadá. Trochu másla, trošku olivového oleje a k tomu tyhle ty nádherné fialové brambory. Máme dva druhy zeleninky. Jedna je ratatouille, což je vlastně rajčátko, paprika, cuketa, trošku červeného vína, šalotka a rajčátka. Takže takhle my vytváříme naše ratatouille. Máme předkrm, který neseme právě také do jednoho speciálního pokoje, kde probíhá jeden super meeting, takže room service tady jede naplno. Dnešní předkrm bude právě vejce benedikt s parmahám šunkou a k tomu krásně sezónní zelený křest. Tady máme nádherný nitky, právě křest opečený krásně takhle na šalotce a červené cibulce. Prosciutto, s tím nemusíme dělat vůbec nic. A na samotné přelití použijeme pouze holandskou omáčku. A naše dílo prvního chodu bude ready to go. Krásná práce. Holandská omáčka, vyšlehaný žloutek, přepuštěné máslo, trocha dižonské hořčice, citrónek, případně vinný ocet. Ano. Tak, dneska máme pražmu, máme filátko pražmy, k tomu krásné petrželové pyré s trochou lanýže. Tak, super. A stejčky. Krásný mignon. Tak, tady máme nádherné buchtičky ze šodo. Dívejte se na to. Tak si je trošku nalámeme. Tak. Ať to stojí za to. Tome, jak dlouho bude trvat ryba? Jo, tak aby byly všechny uvolněné pěkně, jo? Tady tahle se ti nerestuje, takže ten tuk mezi ní hoď. Trošku si to posuň. Tak, trošku rajčátek, rukoli, ledového salátu. Máme dokonce v tom i nějaké řetkvičky. Jo? Pěkně nakládané. Stanička nakládá všechny řetkvičky. Ona za chvíli naloží i mě. Tyjo. To nám provoní. Všichni, co mají ještě pracovní schůzky a dostanou tady tenhle ten nádherné calzone, trhané maso, pizza a tak dále. Pěkně namazané česnekem, no tak budu pěkně smrdět teda. Takže dávám 10x talíř, budeme posílat dalších 10 polévek. Krásně barevné talíře, barvičky, happiness, wow. Všechno, máme rádi barvy, že Kláry? No. Co říkáte na dnešní minestrone? Výborné. Vy jste ji vařila? Ano. To je hezký, že se umíte pochválit. Já jsem. Já jsem to je dobrý. To je dobré. Super. Spousta nádherné krájené zeleniny. Že? Co tam máme za zeleninu třeba? Máme tam cuketu, šefe, mrkvičku, lilek tam je, celer, a hrášek, že? Hrášek. Tak jo, super. Jaký zelenina prostě. Super. A ty rajčátka do té polévky jsme loupali, že? Samozřejmě, šefe. Jsme spařili, vyloupali, tak ano. Semínka, všechny pryč, jo? Bezsemínková polévka, jo? Tak, můžu dávat, já? Uj, dívejte se na to. Takže, trošku parmezánu. Řetkvičky, ty mají takovou právě tu nádhernou, lehce pikantní peprnou chuť. Proto je mám rád, protože vždycky přidají do toho jídla takovou, je tam ta přidaná hodnota toho všeho. Dneska jsme využili fusilli, takže máme tady fusilli jako samotnou těstovinu do minestrone. Je to velmi hustá, pěkná polévka, která totálně umí zasytit. Jak seš na tom? Skvěle, šéfe. Tak pojď, majster. Připravený voziček.
Ano, výborně. Hoď to na vozík, přikryj to, jo? Ano. A leď. To si myslím, že dneska je konec. Děkuji vám za to, že jste se koukali. Určitě dejte subscribe show by David Valiček a Tryhard. Budu se těšit na další vysílání, protože i děcka jsou z toho hrozně označení. A já se budu těšit taky, až vám zase prozradím nové věci. Přátelé, mějte krásný den, užívejte, hezký jeste a buďte zdraví. Příště zase.